Vítejte u našeho podcastu. Dnes se budeme věnovat nové platformě Saxon Czech Partner.net, která podporuje české a saské firmy a pomáhá jim najít příležitosti ke spolupráci. Naším hostem je Lucie Zemanová, projektová manažerka a zástupkyně Česko-německé obchodní a průmyslové komory. Dobrý den, Lucie. Dobrý den, zdravím vás i posluchače. Jestli byste mohla na začátek krátce představit sebe a roli, kterou v rámci projektu zastáváte. Určitě, ráda. Jak jste zmínil, mé jméno je Lucie Zemanová a jsem projektovou koordinátorkou v Česko-německé obchodní a průmyslové komoře. Dělám to již 3. rokem a z toho 2 roky se zabývám konkrétně českosaskou přeshraniční spoluprácí. Věnuji se konkrétně projektu Glokalizace, v rámci kterého právě vznikla dnes probíraná platforma Saxon Czech Partner.net. A konkrétně mou rolí v tomto projektu je propagovat tuto vzniklou platformu, podpořit samozřejmě podnikatele v tom, aby ji používali, komunikovat ji, zviditelňovat ji a doufám, že se nám to i prostřednictvím tohoto podcastu podaří. Proč vlastně ta platforma Saxon Czech Partner.net vznikla a co byl takový ten hlavní impuls toho vzniku? Primárním impulzem si myslím, že byla pandemie COVID-19. Musíme se vrátit trošku v historii a podívat se na situaci, kdy nejenom firmám v příhraničí, ale firmám obecně přišla taková stopka prostřednictvím pandemie a museli promyslet své dodavatelsko-odběratelské řetězce. A v tu chvíli jsme si s kolegy samozřejmě řekli, že se nemusíme nutně dívat globálně, ale můžeme se podívat i lokálně a že spoustu bohatství máme za rohem, ať už v naší zemi, anebo právě přes hranici. A to byl ten hlavní impuls, proč vytvořit Saxon Czech Partner.net. Proč podle vás právě teďka byl ten správný čas na takovou iniciativu? Myslím, že ten správný čas byl vždycky, byl, je a bude. A přeshraniční spolupráci bychom určitě neměli podceňovat, takže já se možná sem tam někdy divím, že ta iniciativa vznikla až nyní, ale pravděpodobně nyní právě přišly podmínky vhodné pro to takovouhle iniciativu podpořit a zrealizovat tu myšlenku, kterou máme samozřejmě jako Česko-německá obchodní komora už dlouho. S jakými problémy se tam ty firmy v pohraničí běžně potýkají a jak na ně ta platforma reaguje? Ta otázka je velmi komplexní a těžko zodpověditelná. Po rozhovorech s podnikateli samozřejmě máme nějakou zpětnou vazbu, co je tíží a co by je případně v příhraničí podpořilo. A takovou největší asi bariérou bude jazyková bariéra, která pochopitelně potom vede k tomu, že podnikatelé nemají dostatek informací, nemají dostatek relevantních informací a tou platformou Saxon Czech Partner.net my právě tuto bariéru se snažíme odbourat. Ona je dvojjazyčná a tudíž dostupná pro všechny v příhraničí a zároveň obsahuje celou řadu informací, které by pro podnikatele mohly být relevantní. Jaký typ firem a podnikatelů může platforma nejvíce oslovit? Platforma oslovuje primárně malé a střední podniky. To znamená firmy do 250 zaměstnanců, případně do 50 milionů euro obratu. A oslovuje ale zároveň i instituce, ty nesmíme opomenout. A kdybych se měla vrátit zpět k těm firmám, tak pochopitelně míří asi hlavně na výrobní firmy, které nejvíce řeší dodavatelsko-odběratelské řetězce, ale samozřejmě míří i na firmy, které poskytují různé služby. A oborově není vůbec omezena, takže jakýkoliv obor si tam přijde na své. Takže dejme tomu, že já třeba i jako živnostník, který by fungoval sám na sebe, tak se tam toho můžu i taky zaregistrovat. Určitě můžete. Primárně v té databance, která již nyní na platformě je dostupná, nebudete, protože jste živnostníkem, ale rozhodně není přístup živnostníkům na platformu omezen, takže jenom je nutné projít procesem registrace, který ovšem není nějakým způsobem komplikovaný a samozřejmě potom následně být aktivní a aktivně vyhledávat možné příležitosti a impulzy. Když bych se chtěl na platformě zaregistrovat, ať už jako živnostník nebo jako malá firma, jak celý ten proces funguje v praxi? Já věřím, že jednoduše. Minimálně se o to s kolegy usilovně snažíme právě v této fázi, kdy platforma je v nějakém svém rozjezdu. Registrace na platformu je, doufám, intuitivní. Potřeba je k ní pouze jméno a příjmení, případně e-mailová adresa. A při registraci je také nutné souhlasit se všeobecnými obchodními podmínkami, případně také se zpracováním osobních údajů. Bez toho to možné nebude. A registrace podléhá jinak dvoufázovému ověření. To znamená, že na e-mail, který uvedete při registraci, vám následně přijde
jakési ověření, které musíte podstoupit, musíte kliknout v rámci toho e-mailu na tlačítko ověřit a tím je registrace úspěšná. Tím je možné potom se následně přihlásit a být aktivní. Co všechno dalšího si tam může uživatel do toho profilu vyplnit a jak mu to potom dál může pomáhat v rámci hledání dalších projektů nebo těm propojením s firmami? Tady bych upozornila, že existují dva druhy profilů. Prvním je profil uživatele. Ten slouží pouze k registraci a přihlášení na platformě, jakožto fyzické osoby. Ta fyzická osoba totiž následně může upravovat profil firmy, který buď na té platformě již je založen, je to souhrn dat z různých obchodních rejstříků, převážně českého a saského samozřejmě, a nebo ten profil je nutné založit úplně odznova. Uživatel bude vyzván, aby vyplnil název, aby doplnil logo, adresu. Důležitá a zdůraznila bych, jsou klíčová slova, případně popis firmy, podle kterých potom ostatní firmy vás můžou na platformě najít. A neméně důležité jsou potom kontaktní údaje, které zdůrazním, že uživatelé vyplňují sami. Nejsou k dispozici tudíž od nás, ale sami uživatelé si určují, zda chtějí být dohledatelní na té platformě či nikoli. Jak v tuhletu chvilku je zajištěno, aby byla ta databáze aktuální, kvalitní a kdo ji například spravuje? Ta kontrola probíhá manuálně v tuhletu chvíli, takže my instituce, které stojíme za vznikem této platformy, se snažíme o to, aby aktuální byla, aby zůstala aktuální i do budoucna. A jinak databázi spravuje náš partner projektový v Sasku usazený v Drážďanech. Je to společnost Saxony Trade and Invest, která podporuje podnikání v Sasku. Samozřejmě my se potom zodpovídáme částečně za aktuálnost údajů na české straně a platformu jinak z technického hlediska potom zaštiťuje firma Entifact usazená v Berlíně. Takže tyto tři subjekty se snaží o to, aby tam uživatelé našli vždy aktuální informace a zároveň, aby ta platforma i nadále zůstávala uživatelsky přívětivou a snadno uživatelnou. Mě by zajímalo, co ukázaly ty pilotní zkušenosti po stránce toho, že jste měli už možnost o platformě mluvit v Drážďanech, v Karlových Varech. Jaká byla ta atmosféra a jaký byl zájem účastníků? Zájem účastníků byl k našemu potěšení velký. A účastníci samozřejmě obou dvou těch zmiňovaných akcí, konkrétně to byly workshopy, byli a jsou velmi zvědaví, jak to celé dopadne. My jsme v Karlových Varech, to bylo v dubnu roku 2024, platformu představili jako myšlenku. Workshop jsme koncipovali jako takový brainstorming. Pozvali jsme si potenciální cílovou skupinu, ptali jsme se, co by vlastně na té platformě mělo být k dispozici, co by tam ti uživatelé chtěli všechno najít. A dostali jsme celou řadu odpovědí, které jsme se následně v tom následujícím roce snažili zpracovat, technicky zrealizovat a to celé jsme představili potom na workshopu v Drážďanech, který se uskutečnil v červnu roku 2025. A tam samozřejmě přišla celá řada dalších otázek, jakým způsobem tu platformu vyvíjet dále nebo zlepšovat. Případně jsme dostali velmi cennou zpětnou vazbu toho, co nefunguje, nebo by mohlo fungovat o něco lépe. Co se třeba líbilo účastníkům nejvíce na fungování v platformě? Jak na to třeba i reagovali? Samozřejmě účastníci a velmi pochopitelně prahnou po kontaktních údajích. To je něco, co jim velmi rychle a přesně může pomoci v podpoře jejich podnikání. Ale samozřejmě zase kontaktní údaje dávat takto k dispozici je velmi ožehavá otázka. Je to téma, které my řešíme od samotného začátku projektu a proto ta platforma je také rovněž tak nastavena, že kontaktní údaje si zadávají sami uživatelé a nejsou tudíž zadány z naší strany aktivně. A tak to je věc, kterou samozřejmě oni vyžadují, potřebují, ale která také vyžaduje jejich velké zapojení a snahu. A další věc, která mě napadá určitě a kterou účastníci všech těch workshopů ocenili a věřím, že ji ocení i další uživatelé, je schopnost nebo funkce toho vyhledávání, kdy dle klíčových slov, případně oborů, si mohou firmy najít partnera
dodavatele, zákazníka ve svém blízkém okolí, ať už je to v rámci jedné dané země, anebo potom přes hranice. Vy jste i zmínila, že jsou tam zapojeny kromě malých firm a podniků i obchodní komory, regionální instituce a další partneři. Jak přijali platformu tyto? Věříme, že to pro ně bude velkou přidanou hodnotou, taková instituce, především na české straně, protože na české straně neexistuje povinnost být členem obchodní komory, tak jako v Německu, a tudíž nejsou vybírány povinně žádné členské příspěvky a členské obchodní komory nemají takový přehled o firmách, které jsou v regionu aktivní. Mají přehled samozřejmě o těch členských firmách, ale to je vždy jenom změť z toho celku. Takže věříme, že to přinese ulehčení jejich práci, přehled o firmách, které jsou v regionu aktivní a zároveň, co budou mít navíc jako funkci oproti ostatním klasickým firmám, tak to bude nástroj, který by měl usnadnit plánování akcí v regionu. Takže platforma jim nabízí prostor, kde mohou svoji akci propagovat, mohou evidovat účastníky, mohou také nechat si tou platformou pomoci například k B2B matchmakingu a podobně. Takže věříme, že to přinese nový nástroj, který by jim mohl usnadnit jejich každodenní práci. Vy jste i zmínila účastníky. Je tam potom i možnost, aby se i účastník zaregistroval do platformy, nebo ne? Určitě. Do platformy se může zaregistrovat úplně každý. Není to omezeno ani oborem. Jediné, co jsem zmínila na začátku, omezení jsme tou velikostí žádanou, to znamená od těch živnostníků přes malé a střední firmy, kde vlastně to portfolio té platformy ukončujeme. Jak bude projekt financovaný a jak má být udržitelný do budoucna? Velmi dobrá otázka. V tuhle chvíli financování ještě zajištěné nějakou dobu máme. Celý projekt, celá platforma je financovaná z programu Interreg Česko-Sasko, to znamená z evropských fondů. A do budoucna je to financování plánováno tak, že správu nad celým projektem převezme právě zmíněná saská společnost Saxony Trade and Invest. My se na tom budeme podílet opět z české strany, spolu podílet. Určitě zatím není plánováno žádné spoplatnění platformy, není to naším cílem, chceme udržet co nejdéle tu platformu zdarma. A já myslím, že je to cílem obou dvou institucí, aby ta platforma i nadále podporovala přeshraniční spolupráci. Počítáte i třeba s tím, že by se platforma rozšířila i do jiných oblastí než jenom Česko a Sasko? Oborové ohraničení nemáme. Tam si myslím, že jsme otevřeni všemu, co nám teď aktuálně trh nabídne. A co se týče místního ohraničení, tak určitě. Tady bych zmínila, že na české straně se do platformy zapojují kraje Karlovarský, Ústecký a Liberecký. A na saské straně jsou to pouze příhraniční kraje svobodného státu Sasko. To znamená, tam je určitě velký potenciál k rozšíření, že by se platforma rozšířila na celý svobodný stát Sasko, nikoli jenom na ty příhraniční kraje. Ale samozřejmě je to potom otázka budoucnosti, co se nám podaří. Jakým způsobem zajistíte, aby platforma zůstala živá, aby se do ní firmy chtěly stále zapojovat i za několik let? Budeme intenzivně muset zvažovat propagaci platformy. Jak jsem říkala, obě dvě instituce, které za vznikem platformy stojí, budou mít určitě za cíl tu platformu udržovat živou a neustále ji propagovat, ať už skrze webové stránky nebo skrze sociální sítě, i skrze samozřejmě budování dobrých kontaktů v regionu, třeba právě s obchodními komorami, které zase jsou blíže firmám činným v tom příhraničním regionu. Tudíž ten každodenní kontakt by nám samozřejmě také mohl pomoci udržovat tu platformu živou. To by bylo pro tuto část podcastu všechno. V příští části se podíváme na konkrétní příklady využití platformy, na to, jak může pomoci přímo firmám a institucím do detailu. Já chci každopádně moc poděkovat, Lucie, za vaši účast, za informace k projektu a budu se moc těšit na další podcast. Děkuji za pozvání, nápodobně.